Tak vítejte u mýho dalšího 360kového videa. Tentokrát jsem tady na jihu ostrova na Hondě Africe Twin 2017. Úžasná motorka a úžasná krajina a o tom bych přesně měly být tady ty moje videa. Dneska teda trochu větrno, takže to trošku ovlivňuje tady to video. Za to se omlouvám. Navíc na Hondě, a začnu zrovna první nevýhodou, je ten větrný štítek, se dá nastavit. A prostě pro mě při 193 cm to je, to prostě není ideální pozice. Ale na druhou stranu je to jenom jediná nevýhoda tyhle motorky, kterou jsem zatím našel. Takže tolik k tomu. Já teďka se pokusím předat ten autobus. Oh yes. Výkonu, jak vidíte, je dostatek, tady ten literový bike. Samozřejmě některá konkurence jako Ducati Multistrada 950 nebo KTM 1090 toho výkonu mají přeci jenom víc, ale rozhodně tak jako některý názory, který jsem slyšel, já si teda na výkon fakt nestěžuju. Je to nádherně, se to sbírá ze spodních otáček. Úžasný zvuk hnedka v základu. Sice ta nová motorka 2018 má přepracovaný výfuk a další pár změn, jako jiný displej a palivový mapy, elektronický plyn, ale jako já bych ten výfuk ani nikdy nepotřeboval. Fakt ten zvuk je nádherný, pěkně si to bublá, když se třeba jede z kopce na trojku, se pomaličku sestoupává v nějakých pomalých rychlostech, tak si to pěkně poublává, fakt. Ale i v těch vysokých rychlostech, úžasný, úžasný. Takže další věci, jak se na té motorce člověk cítí, to jako fakt dobrodružný pocit. Hnedka bych vyrazil okolo světa. Já mám doma starého BMW Dakar 2001 a fakt mám už tam spoustu těch doplňků a pokud se chystám na nějakou další cestu někam na východ, mám prostě toho Dakara, říkal jsem si, že ho nikdy neprodám, ale teď, když jezdím na té Africe, to je fakt úžasný, strašně se mi líbí, jak je to obratný přes váhu, nějakou váhu to samozřejmě má, ale i přes to je to fakt velice obratná motorka, myslím, že to bude kolem 227 kg, ale nevím to teďka z hlavy. Ta štíhlost té stavby, že jo, ta je charakteristická oproti BMW 1200 GSu, to je teda, nebo podobným motorkám, obrovský rozdíl a mě třeba hrozně moc vyhovuje tady ten styl, který je víc endurovej, víc motocrossovej, víc takovej prostě mladší a myslím si, že takže tohle, co se mi na té motorce fakt strašně moc líbí. Další věci jsou převodovka, je tak strašně jemně, nikdy se nestane, že by tam spadnul nějaký falešný neutrál, opravdu tak strašně jednoduše se to používám. A stejně tak brzdy, přední brzdy, opravdu velice čitelný, velmi, jako hodně dobře to brzdí, zadek ABS, když ho takhle prošlápnu, tak to jenom tak polechtá tu zadní nohu, nejsou to žádný velký rázy do nohy. Líbí se mi to, no. Nicméně, tady to mělo být jenom takový první pocit z té motorky, jak se tady člověk tady cítí, tak asi vidíte, že skvěle. Současně jsem vám chtěl ukázat tady tu krajinu, na jihu kanadských ostrovů GC, je to silnice GC500 a normálně teda je tady ještě menší doprava, dneska je neděle, takže tady docela je nějaká doprava, ale jinak to tady je dost prázdný. Ale chtěl jsem říct, že hlavní informace o tady té motorce, pokud vás zajímá fakt detailní test a schopností v terénu, toho, kolik stojí ta motorka, jaký má náklady na provoz, porovnání s konkurencí, jak jede na jednotlivý kvality, všechno tady tohleto bude v tradičním testu, který budu mít na YouTube za pár týdnů. Chci si na tom záležet, takže si na to beru nějaký čas. Chci tu motorku fakt dobře poznat. Ale tohle to všechno bude v tom testu na mém YouTube kanálu. Takže pokud se vám tady to video líbilo, je to sice pořád takový experiment s tou 360 kamerou, ale pokud se vám to video líbilo, tak určitě budu dát za like nebo komentář nebo odebírání mýho kanálu a těším se zase na nějakým dalším stroji příští týden.